Ahojte lidi, já vás zdravím u dalšího videa na kanálu Vines Cry. Je tady zase s vámi video, což je asi úplně normální. Já vás vítám u tohoto tutoriálu, což je svým způsobem vlastně i pozvánka. Jo? Mám otevřený okno, takže kdybyste slyšeli pípání ptáčku, tak si to vůbec nevšímejte. Proč to točím vlastně na výšku, no protože to na šířku nejde. Když se teď posral, tak se to posere celý a vy vidíte jenom také malé okýnko uprostřed, což já nechci vlastně. Takže najdete si toto multiplayer for Minecraft, čímž vlastně je to kvalitní aplikace, přes kterou fakt, když vytvoříte server, tak ten server funguje na 100%. Je to fakt jak normální mapa, kdybyste hráli prostě dva, akorát vlastně nemusíte být vlastně na Wi-Fi. Takže my si to otevřeme, samozřejmě multiplayer for Minecraft launcher. Zde máte samozřejmě nějaké ty servery. Si nějak chápete, ty servery. A jestli mě fakt jakože chápete. A přes tady to si vlastně můžete vytvořit server. Vytvořit server, najít jakýkoliv server, akorát ti lidi jsou hajzli, že vás většinou vyhazují. Tady si můžete nastavit verzi, což je vlastně my version, nemůžete jenom to. Tady je all versions, což já nevím, teda je teďkom poslední verze. No a 14.3 už je. Ty vole. No a 14.3 už fakt je. Dobré, tak já se na to někdy podívám. Samozřejmě je to tady taková pozvánka. A to je vše, co jsem vám chtěl říct. Ale ta pozvánka se týká toho, že vy, pokud máte 0.14 jedničku jako já, a jenže já si to asi jakože dám update, tak si normálně najdete tady a zde napíšete prostě, jo, tady jenom ID, aha. Když vy vytváříte server, co znamená, že dáte, ne, to nemůžete dát, to je blbost. Dáte plus, dáte create server a vy tu teďko máte, počkat, ono tu ale není server ID. Nastavíte si, jestli jste to serveroval, kolik chcete maximálně hráčů. Tady vám to aj ukazuje, že 7 prostě potřebuje větší. Můžete si vybrat jakou mapu, takže si můžete vytvořit přímo server, ještě by vám to nikdo ani nechodil. Server password, můžete vymyslet jakékoliv jméno, třeba já nevím, dám Google. Teda jméno, heslo, nedám nic, aby nedělal náhodou reklamu. Dáte create a oni se vám tam lidi prostě začnou tam chodit prostě, si nechápete. Teď ano, vím, že se vám to, tady máte i mikrofon. Vím, že se vám to dalo do menší obrazovky, za co se omlouvám. To já nemůžu. Ale já to vypnu, ten server. A se to seká jak pít. To je jedno. Samozřejmě jsme na naší mapě, ano, já jsem si toho vědom. Potom to můžu vypnout, samozřejmě. Já jinak mám jméno vineo.cz, že? Vineo.cz. Hovno vineo.cz. A tady potom máte ty. No. Já teda, tady toto je moje ID a vy si mě vlastně podle toho můžete najít. Vidíte, že jsem hermafrodit, to mám tady nahoře. A vy si mě podle toho můžete najít, takže když budete hledat server, který možná nebude, já vám ještě k tomu něco víc řeknu, tak tam dáte vineo.cz. My se na tom domluvíme potom. Takže, teď jak to vyřešíme. Musím si stáhnout do telefonu Skype, to je první věc. A za druhé, ještě to musíme nějak zprovoznit a všechno, jestli bude fungovat. Ale je to taková pozvánka na můj server, kde vlastně my budeme hrát na této mapě,
A já na této mapě vždycky s tím určitým člověkem, co si zrovna přijde se mnou zahrát na ten server, tak s ním mu tam vytvořím takový pomníček, on se tam podepíše všechno, blbosti, blbosti, blbosti. A ten pomníček bude prostě poskládaný po celé mapě. Kde třeba zemřel, nebo kde bude chtít, tak ho poskládám. Kromě mého baráku a zahrádky a prostě všeho, co tam mám. Takže tam bude jeho pomníček a tak. A jak to teda bude? Vy mi napíšete pod komentář, nebo hovno pod komentář, do komentářů mi napíšete, chtěl bych si s tebou zahrát, blablabla. Já se s ním domluvím přes Facebook. Nebudu mu dávat asi svůj osobní Facebook, ještě nevím, jak to udělám. Budu muset vytvořit nějaký nový. To je úplně blbý. No ale už asi, no. Vypadá to, že vytvořím nějaký úplně nový, když už. Vytvořím nějaký úplně nový, kdo zase Stéra. Vytvořím úplně nějaký nový svůj Facebook, my se tam domluvíme, nebo se můžeme domluvit přes Skype. To je jenom můj Skype, to je zase osobní Skype, ty vole. Já musím vytvořit nějaký pro fanoušky a mám osobní. No tak vytvořím ještě pro fanoušky. Takže si vytvořím nový Skype pro fanoušky, ten vám potom napíšu do popisu videa. Napíšu vám tam všechno, napíšu vám tam ten nový Skype. Ty vole, já tady točím, tak běžte se bavit o vole nějakých trenkách nebo co tam má video někam jinam, ty vole. Se mi to budete skákat do videa, tak vás normálně dostrám na cucky, vole, strčím do pece a ještě jo hřeju. To je asi normální, když je prostě strkat do pece, že jo. To je jedno. Já když jsem psychicky unavený, tak jde to poznat. Takže já vytvořím server s heslem, to heslo vám vždycky na ten Skype napíšu, tomu určitému člověku na ten Skype napíšu to heslo a do prdele, no tomu člověku napíšu to heslo a vlastně my si zahrajeme, on tam bude mít svůj pojemníček a celá jedna epizoda vlastně se nebude jmenovat CZLP, ale bude to CZ Gameplay a zatím bude prostě MCPE hra s fanouškem. I když jich nemám moc, mám jenom 21 odběratelů a jsem vám velice vděčný za všechny odběratele a toto je vlastně tak, řekněme, že toto je vlastně speciální video, při kterém říkám, že protože máme 20 odběratelů, tak budeme točit s 20 odběrateli nějaké ty speciály. Samozřejmě, když mi napíše brácha, chtěl bych si s tebou zahrát, OK. Jenže to by musel mít Minecraft. Takže kdo z vás má Minecraft a budu mít 0.14.3 nebo 0.14.1, ještě vám napíšu do popisu videa tu hlavní verzi, pokud mi to půjde aktualizovat. Tak vám napíšu tu verzi. Napíšu vám tu verzi a vy mi napíšete do komentářů, jestli chcete se mnou zahrát. Kdo bude první, tak tomu samozřejmě odepíšu, napíše mi svůj Skype, nebo já mu napíšu svůj Skype, nebo můj Skype bude v popisu videa vlastně, tak on si mě tam přidá. Měl by tam napsat něco, to jsem já, tvůj fanoušek a jméno prostě fanouška na YouTube, aby ho poznal. Já mu to přijmu teda. A to je vše, prostě, takhle mi prostě mě skontaktujete na Skypeu a zavoláme na Skypeu, vytvoříme vole server. Jo, vole, a potom budeme, vole, hrát, jo, vole. Si mě chápete, vole. No, takže. Takže tak. To by bylo zatím všechno. Proč jsem netočil teďkom videa? Měl jsem strašně málo času a ano, točil jsem videa. Točil jsem videa, akorát jsem ho sestříhal tak, že mi již potom nešlo dát na ten YouTube, nebo mi nešlo aspoň upravit tak, aby ho mohl upravit. Jsem teďkom řekl strašnou blbost s prominutím. Jo, ty vole. Dobré. Ale nešlo mi prostě upravit tak, abych si ho mohl uložit a dát na YouTube, takže proto jsem netočil videa. Takže jsem, mám na té své mapě něco nového, ale to bylo v těch videích, co jsem nedal na ten YouTube. A tohle už na YouTube určitě bude. Pokud to tam vidíte, tak to tam je. A já se s vámi teda loučím. Uvidíme se u dalšího videa. Jde vám, napíšu do popisu videa. Account taky, co máte vlastně psát do toho, do tady toho, kdybychom chtěli.
prdele. Kdyby jsme chtěli hrát spolu, tak vlastně to vy, tak vám jde a všechno napíšu do tady, co budete psát tady, tak vám to napíšu do popisu videa, že to tam bude. A všechno potřebné info vůbec v popisu videa. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa, pokud se vám toto video líbilo a pokud jste rádi, že si konečně se mnou budete moct zahrát a uslyšíte moje blbé keci v akci, aniž bych to nějak sestříhal, tak určitě mi napište do komentářů, hoďte like, hoďte dislike, pokud se vám samozřejmě nelíbilo, a po případě, pokud nechcete přijít o mojí další tvorbu, hoďte mi odběr. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a loučí se s vámi Vinyl z kanálu Vinyl's Cry. Navíc by vám chtěl říct takovou specialitku. Budu nabírat nové lidi na můj kanál Vinyl's Cry. Tím myslím lidi, co mi točili na počítač, protože já točím vlastně série na telefon. My jsme se nějak spřátelili s tím telefonem, že ano? Tak já točím série na telefon a ten maník, co by se ke mně přidal, tak by vlastně točil série asi na počítač nebo něco. Takže mi určitě pište, pokud máte kvalitní počítač, kvalitní hry a všechno kvalitní, mi pište určitě na počítač. On to s váma zahraje třeba na nějakých serverech. A sice to bude točit méně často, ale bude to točit. Já budu takový ten čefík toho našeho kanálu, že jo? Samozřejmě. Já budu dostávat menší mzdu za... Ne, dobré, dělám se srandu. Já se s vámi loučím a abych už to dál neprodlužoval, tak zatím čau. Točí, je to takové kratší video, na 12 minut, na 13 možná. A už se s vámi fakt musím rozloučit, já to furt pretavuju. A hned potom to, co víte, co to vyjde, tak natočím ještě snad Minecraft Pocket Edici. Byly tam nějaké dostavby, to vám přímo ještě nebudu ukazovat. Tady mám asi nějaké budova a bla, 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 bla. Uvidíte sami. Budu to muset nějak prostě natáhnout na ty 15 minutovky, 20 minutovky max, abych to potom mohl ještě prostříhat. Takže se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa. A čau! Jakožto. Vinyl se s vámi loučím velice pěkně a uspokojuje. Ty vole, já už to fakt musím ukončit. Čau. Tak jsme to natáhli na 14 minut. No což.